Má to už jedenáctá kapitola. My budeme číst z božího slova slova Pána Ježíše Krista od 16. do 24. verše. Pán Ježíš řekl, k komu připodobním toto pokolení? Je podobné dětem, které sedí na tržištích a volají na ostatní. Pískali jsme vám a vy jste netancovali. Naříkali jsme a vy jste se nebyli v prsa. Přišel Jan, nejedl a nepil a říkají, má démona. Přišel syn člověka, jí a pije a říkají, hle člověk žrou a pijan vína, přítel celníků a hříšníků. Ale moudrost je ospravlněna svými dětmi. Tehdy začal Ježíš kárat města, ve kterých se stalo nejvíce jeho mocných činů, že nečinila pokání. Běra tobě Chorazin, běra tobě Becajdo. Protože kdyby se byli v Týru a sidónu staly ty mocné činy, které se staly ve vás, dávno by v žíni a popelu učinili pokání. Ale pravím vám, Týru a Sidonu bude v den soudu snesitelněji než vám. A ty, Kafarnaum, budeš snad vyvýšeno až do nebe, až do podsvětí budeš strženo. Neboť kdyby se v sorobně staly mocné činy, které se staly v tobě, zůstala by až do dnešního dne. Ale pravím vám, že soromské zemi bude v den soudu snesitelněji nežli tobě. Pane Bože odčenáš my ti moc děkujeme za dnešní ráno, děkujeme za to, že ho můžeme strávit ve tvém slově, děkujeme za to, že můžeme být na tomto místě, v tomto zboru, děkujeme Bože i za naše bratry a sestry v Pánu Ježíši Kristu, kteří dnes museli zůstat doma, prosíme tě o to, aby jsi jim požehnal, aby se pozbudil a potěšil aby se nám dnešního rána společně požehnal tím, že budeme moci Lépe rozumět tvému slovu, lépe růst, být proměněni tvým slovem, tak jak každý jeden z nás potřebujeme. A prosíme tě Bože o to, aby ty jsi se oslavil v našich životech, nejen toho dnešního dne, ale, ale po celý náš život, po celý zbytek našeho života, tak jak tě toužíme oslavit, tak tě toužíme milovat, jak tě toužíme následovat, a jak toužíme potom dorůstat do podoby Pána Ježíše Krista. Tak Bože, prosíme tě o to, aby si vzali ten dnešní text i tu dnešní. Porci tvého slova, které je neomylné, které je pravdivé, které je autoritativní, a prosíme tě o to, abys ji použil možná právě v životech lidí, kteří jsou na tomto místě, možná právě v životech dětí, které jsou na tomto místě, a tak, abychom byli změněni. Za to tě prosíme ve jménu Pána Ježíše Krista. Amen. Můžeme se posadit. Bůh otec neposlal Pána Ježíše na svět, aby ho lidé ignorovali ale proto, aby na něj reagovali. To je ten důvod, proč hospodin, Bůh otec, první osoba Boží Trojice, poslal druhou osobu Boží Trojice a věčného syna na tento svět. Pán Ježíš přišel, aby lidi konfrontoval s jejich hříchem a přišel, aby ukázal lidem, že jeho milost je jediným lékem na jejich hřích, a přišel, aby zachránil hříšníky z jejich hříchů a aby usmířil hříšníky se svatým Bohem, který je naprosto čistý, který je naprosto svatý, který je naprosto bezříšný a aby svou zástupnou obětí vydal svědectví také o boží bezpormínečné lásce, aby vydal svým svou zástupnou obětí to svědectví o nezasloužené bylosti, o milosti a O boží dobrotě, která je u Boha Otce. Že pán Ježíš nepřišel jenom, aby nás konfrontoval s hříchem, ale také aby připravil cestu, jak být zachráněni a vykoupeni z našich hříchů, z našich trestů, z našeho odloučení od Pána Boha. A v té jeho zástupné oběti na Golgackém kříži každý jeden člověk může vidět nezaslouženou milost, boží dobrotu, boží lásku a boží štědrost, boží, boží věrnost. A tak pán Ježíš vydal jasné svědectví o tom, že je Božím synem, že je beránkem Božím, který zachraňuje. A Pán Ježíš také vydal jasné svědectví o tom, že každý člověk se musí rozhodnout o tom, co s ním udělal. Opět, Bůh neposlal Pána Ježíše na tento svět, aby ho lidé ignorovali, ale aby na něj reagovali. Každý jeden člověk musí reagovat na Krista. Každý jeden člověk se musí rozhodnout, co s Pánem Ježíšem Kristem udělá. A to se týká každého jednoho z nás. V Janovi v 8. kapitole 24. verši Ježíš řekl, jestliže neuvěříte, že já jsem, jestliže neuvěříte, že já jsem Bůh, jestliže neuvěříte, že já a Otec jsme jedno, jestliže neuvěříte, že já jsem přišel, abych vás vykoupil z vašich hříchů a že já jsem ta jediná cesta, jediná pravda, jediný věčný život, potom zemřete ve svých hříších. Jinými slovy, jestliže budete reagovat špatně, jestliže budete reagovat v nevíře, jestliže budete reagovat v neposlušnosti, jestliže vaše reakce bude, že mě budete ignorovat, jestliže vaše reakce bude lhostejnost, jestliže vaše reakce bude, že mé svědectví vám nebude dobré, potom zemřete bez svých hříších. A jedno, jestli vám je dnešního rána deset 10 nebo sto let, každý jeden člověk zemře a každý jeden člověk, který se rozhodne, Nereagovat nebo reagovat chybně na Pána Ježíše Krista v neposlušnosti zemře v jeho hříších. A ta pasáž, která je před námi od 16. do 24. verše, nám ukazuje na dvě reakce lidí, které se nesou v tomto duchu. Určitě jste si všimli i toho rozdělení, které je formou odstavců, formou myšlenek ve vašem textu. Ve verších 16. až 19. my uvidíme reakci lidí, kterým nebylo nic dost dobré. Kteří reagovali tím, že slyšeli o Kristu, slyšeli svědectví Jana Křčitele a nebylo jim to dost dobré. A potom ve verších 20 až 24, my uvidíme druhou skupinu lidí a jejich zápornou reakci na Ježíšovo svědectví. A to jsou lidé, kterým je všechno jedno. To znamená, to je harmonogram, osnova dnešního kázání. A ten první bod je tedy zaměřen na lidi, kterým není nic dost dobré. Pán Ježíš přichází, nebo přechází o toho svědectví od Jana, o Janu Křtiteli, který jsme viděli naposledy, když jsme byli v Matoušovi, že možná si vzpomenete, pán Ježíš vydal svědectví o Janovi, o Janovi Křtitelovi, mluvil o něm, zdůrazňoval ho, vyvyšoval ho, ukazoval na to, proč Jan se nemýlil, když rozpoznal Ježíše jako, jako, jako božího beránka, jako božího syna, který přišel zachránit hříšníky, a nyní pán Ježíš přechází od toho svědectví, které vydal o Janovi, ke konfrontaci davu, který stojí kolem něj. Vy si určitě pamatujete, že, že pán Ježíš mluví k tomu zástupu lidí, který je kolem něj, a, a nyní je tedy bude konfrontovat. Ten zástup, který je kolem, ten dav, který je kolem, slyšel Janovo i Ježíšovo kázání, viděl. Zázraky, které dosvědčovaly Ježíšovo mesiářství, viděl Janovo i Ježíšovo svědectví, jak Jan vydával svědectví o sobě a o Ježíši, a jak Ježíš vydával svědectví o sobě a, a na druhé straně také o Janovi. A místo toho, aby, aby Ježíše přijali, tak to, co my uvidíme v dnešním textu, je, že si jenom stěžovali. Nebylo jim nic dost dobré. Ta Ježíšova konfrontace, to Ježíšovo napomenutí přichází skrze porobenství. Když se podíváte do 16. verše, Pán Ježíš otvírá dnešní pasáž slovy ke komu připorobním toto pokolení. Pán Ježíš používá příklad z každodenního života. Že? Dívá se na lidi, kteří jsou kolem něj, zná jejich srdce, vidí jejich reakci a, a chce k ním promlouvat a chce jim dát dobrý příklad a říká ke komu vás připorobním. Když se podívám na vás jako na generaci... Co by bylo dobrým příkladem, který by velice jasně vystihlo, jak se chováte a co se odehrává ve vašem srdci. A ten příklad, to podobenství, který Pán Ježíš dává, je blízký i každému jednomu z vás, i vy se s ním dokážete sotožnit. Pán Ježíš totiž říká: to, to pokolení, které je kolem mě, je podobné dětem, které sedí na tržištích a volají na ostatní. Pískali jsme vám, a vy jste netancovali. Naříkali jsme a vy jste se nebyli v prsa. Když přemýšlíte o Palestíně před dvěma tisíce lety, tak v několika ohledech je velice podobná dnešní době, že? Každé město, každé městečko, každá vesnice má ve svém středu co? Má ve svém středu náměstíčko, že? To je to místo, kde se lidé scházejí v dnešní době možná méně než před dvěma tisíci lety, ale, ale, je to to náměstí, na kterém se odehrává ten komunitní život, kam lidé přicházejí, kde, kde jsou trhy. V Brně možná trhy dvakrát, třikrát do roka, ale, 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 ale v těch městečech, městách a městečkách před dvěma tisíci lety daleko častěji, že to je to místo, kde máte stánek, to je to místo, kde prodáváte, to je to místo, kde se bavíte s lidmi, to je to místo, kde, kde diskutujete, kde se lidé scházejí a kde jsou ty trhy, na kterých se odehrává ten společenský život prostor, kde se schromažďovali a setkávali lidé. A na nich jsou právě ta tržiště, která byly také místem, kde se nejenom scházeli dospělí, ale kdo se tam scházel s dospělými. Stejně jako vy, když jdete na vánoční trhy, velikonoční trhy nebo, nebo, nebo trhy turbomoštu že, v Brně, tak tam nejdete sami, ale jdou tam, jdou tam také děti. A, předtím, než byly mobilní telefony, předtím, než byly televize, předtím, než byly Xboxy a, a Playstationy, tak se děti daleko více scházely venku. Děti, pamatujete venek? Jsou tam stromy, modré nebe, slunce, ulice. Běháte po ulicích, schováváte se v průjezdech, zvoníte na zvonky a utíkáte. To jsou hry, které jsme hráli my předtím, než vznikly všechny tyhle hry na mobilních telefonech. Že dnes se pořád běhá venku, jenom, jenom jste na tom mobilním telefonu. A tak, a tak děti šly do ulic, děti šly, šly ven a scházely se na těch tržištích. Neměli všechny ty vymoženosti, které by je držely doma, jako v dnešní době. A byli tam, a stejně jako vy, děti, i tyto děti před dvěmi tisíce lety vymýšlely nejrůznější hry. A dneska ráno u nás a, moji synové hráli, hráli hry. A nebudu říkat, jaké, nebudu říkat, že hráli na válku, nebudu říkat o tom, že, že se stříleli a bojovali a, a hráli na některé ty souboje, že si k sobě stoupili zády a šli po té chodbě a otočili se a střelili. A nebudu mluvit o tom, že David všechno vyhrál dneska ráno, ale, ale i u nás doma. Se se, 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 hrají nejrůznější hry. I u vás doma se hrají nejrůznější hry. Že kdyby možná maminka otevřela nějaké fotoalbum, tak byste viděli i vy holky, které jste tady dnešního rána, nebo holky, mladé ženy, a, že když jste byli menšími, tak jste si hráli na vaření, hráli jste si na to, že jste švadlenky, že jste doktorky, že jste zvěrolékařky, že? A když všechny zvířata byly zdravé, no, tak jste jim tu nožičku zlomili, abyste se po mohli starat, abyste mohli být těmi zvěrolékařkami a, a hráli jste nejrůznější hry a, a stejné to bylo s dětmi v době Pána Ježíše Krista nebo podobné, sešli se na tržišti a říkali si, s čím si dneska budeme hrát. Na co si dneska budeme hrát? Budeme si hrát na vojáky nebo si budeme hrát na prodejce, ale, ale v tom podobenství, které Pán Ježíš dává, je, jsou dvě věci, na které oni si hráli. Hráli si na svatbu a hráli si na pohřeb, že? My vidíme tu svatbu v tom, pískali jsme vám. Tyto děti říkají, pískali jsme vám, ale vy jste netancovali. My jsme si chtěli hrát na svatbu, chtěli jsme si hrát na, měli, chtěli jsme mít hru, která by byla plná radosti, že? Když byla nějaká svatba ve městě, ten, ten průvod, který se táhl a, tou vesnicí nebo tím městečkem, lidé hezky oblečení, nastrojení, vystrojení, spousta jídla, spousta zábavy, spousta radosti a ty židovské svatby se mohly táhnout několik dnů a, a to, co, to, co, tam bylo obzvláště pozornost spoutající, byla hudba. Že na každé svatbě se zpívá, na každé svatbě se tancuje, na každé svatbě se raduje. A v době Pána Ježíše Krista lidé měli nejrůznější plétny a píšťalky. A, a, možná i děti měli v kapsičce nějakou píšťalku, kterou jim vyrobil tatínek a, a, pískali a hráli. A tak tady bylo nějaké, nějaké, nějaká ohromná kulturní, společenská událost, která se vryla do paměti těchto dětí. A když se sešli na tržišti a chtěli, chtěli zabít nudu, tak řekli, pojďme si hrát my vám budeme pískat a vy, vy, budete tancovat a vy se budete radovat. A tak není divu, že si děti rádi hráli na svatbu. Slečny, dámy, ať už vy menší nebo vy větší, není to i hra, kterou vy jste hráli, že? A od, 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 šesti let jste měli vymyšlené, jaká bude hudba, jaké budou šaty a, a, kdykoliv přišli kamarádky domů, tak jste si hráli na svatbu, pojďme si hrát na svatbu, musíme to všechno natrénovat. Když je tato hra omrzela, tak stejně jako dnes udělali co? Co uděláte, když vás nějaká hra omrzí? Co uděláte, když ta hra, kterou jste chtěli hrát, omrzela vaše kamarády a vy si chcete ještě hrát? Vymyslíte nějakou další, není to tak? A už nechcete hrát Monopoly, tak pojďme hrát člověče nezlobce. Už nechcete hrát člověče nezlobce, tak pojďme hrát, pojďme hrát šachy nebo, nebo, nebo sekvence nebo, nebo cokoliv dalšího, že? Člověče nezlobce nebo něco podobného. A to je přesně to, co dělali oni. Pokusili se natknout své kamarády pro něco jiného, jenom aby se zapojili, jenom aby hráli, jenom aby se k ním připojili, jenom aby se nemuseli šťourat v nose a čekat na to, až si rodiče nakoupí a oni zase půjdou domů, ale aby něco prožili. Když je omrzela svatba, tak si šli hrát jednoduše na pohřeb. Naříkali jsme, ale vy jste se nebyli v prsa, my jsme chtěli hrát na pohřeb, ale vy jste se nechtěli zúčastnit a ten pohřeb pro ně byl něčím ohromným, něčím velkým hlubokým zážitkem zase v úplně jiném smyslu, že i ten pohřeb byla veřejná událost, ten smuteční průvod, který procházel městem. Lidé, kteří neměli slavnostní šaty, ale, ale tmavé černé šaty, které vyjadřovaly ten zármutek, kterým procházejí. A nebyla to hudba, která by byla radostná, ale hudba, která by byla velice smutná. A, a možná, jestli jste viděli nějaké historické filmy i z doby pána Ježíše Krista, tak víte, že součástí jejich zvyku byly, že se, bylo, že se byli v prsa a vyjadřovali tu bolest, kterou mají v srdci a že si někdy i roztrhli roucho, aby, aby, ukázali opravdu ten zármutek, který prožívají a, a, a byli, velice, byli velice smutnými. A všimněte si toho, co pán Ježíš zdůrazňuje. Pískali jsme vám a vy jste netancovali. Naše hra vám nebyla dost dobrá. Naříkali jsme. A vy jste se nebyli v prsa. Změnili jsme hru, chtěli jsme to udělat trochu jinak. Chtěli jsme vás natchnout, chtěli jsme vás stáhnout, chtěli jsme, abyste se účastnili, tak jsme přešli od svatby k pohřbu nebo od pohřbu ke svatbě, ale ani to vám nebylo dost dobré. Ničím jsme se vám nemohli zavděčit. Pro některé děti nebyla žádná hradost dobrá. Slečny, kruci. Nemáte i vy takové kamarády? Přijdou domů? K vám na návštěvu? Ale pojďme hrát tohle. Ne. Tak zahrajeme tohle. Ne. Tak uděláme tohle. Ne. Tak uděláme tamhle to. Ne. Budeme ven. Ne. Zůstaneme ven. Ne. Budeme hrát na počítač. Ne. Budeme hrát venku. Ne. Nikomu není nic dost dobré, že? To je přesně na co pán Ježíš naráží. Když se hra změnila, aby se mohli zapojit a začalo se hrát na pohřeb, naříkali jsme, tak ani to nebylo dost dobré. Když se začalo naříkat, tak se nebyli v prsa, ale místo toho si jenom stěžovali. A je velice zřejmé v tento moment, kam tím pán Ježíš myslí, že? Když se podíváte do toho textu, když se podíváte na to, jak pán Ježíš odvíjí to své porobení a na co tím chce ukázat, tak je velice jasné, kam míří, protože toto je naprosto stejný postoj, který mají lidé, kteří stojí kolem Ježíše v tom davu, který je kolem nich, který je kolem něho, který měli vůči Janovi a vůči Ježíšovi. Pán Ježíš říká, ke komu vás připodobním? Podívejte se na ty děti, které stojí kolem, kterým není nic dobré a přesně takový jste vy. Bůh k vám promlouval skrze různé služebníky, ale na každém z nich jste si našli něco, co byste mohli skritizovat, místo toho, abyste je poslechli, místo toho, abyste činili pokání a odvrátili jste, se od svých hříchů. A tady je, tady je ta pointa Ježíšova podobenství. Přišel Jan, nejedl a nepil a říkají, má démona. A přišel syn člověka, jí a pije a říkají, hle, člověk žrout a pijan vína, přítel celníků a hříšníků. Ani jeden z nich, ani jeden z nás vám není dost dobrý. Nechcete slyšet, nechcete se podřídit, a to jediné, co děláte, je, že budete jenom kritizovat. A přemýšlejte o tom, přemýšlejte o té paralele mezi Janem a Ježíšem a tím, co pán Ježíš právě zmínil. V jakém duchu přišel Jan? Přišel Jan v duchu svatby nebo přišel Jan v duchu pohřbu? Co byste řekli? Když přemýšlíte o Janovi, jak byl oblečen, co kázal, jak jednal, jak žil. Určitě bychom řekli, že přišel v duchu pohřbu. Není to tak, protože Jan nejedl. Jan nehodoval, Jan nepil, Jan se neradoval, že Jan nebyl člověk, který šel do Jeruzaléma, ho, ho, paráda, budeme se radovat, král přichází. Neradoval se, jako se lidé radují na svatbě, neměl nádherné šaty, a neměl moc sociální kontakt s lidmi, že byl v poušti a vycházel ven, aby kázal tu, tu smutnou, těžkou zprávu, sekra je již na koření stromu, činte pokání a se od svých hříchů. Byl poustevníkem, který kázal o blížícím se Božím soudu. A s Janem přichází pohřeb, smutek, tíha, deprese, pochmurná nálada. Jan přichází a varuje, volá lidi k pokání. A jaká byla jejich reakce? Věnovali mu pozornost, přijali ho, chtěli hrát tu jeho hru, chtěli přistoupit na jeho pravidla, ani náhodou. Co udělali? Raději ho zavrhli jako toho, který má co? Který má démona, že? Ne, že je divný, ne, že je jiný, ne, že je nemocný, ne, že je exotem, ale že je posedlý démonem. To to nejhorší, co o něm mohli říct. Potom přišel Pán Ježíš. V jakém duchu přišel Pán Ježíš? O zajisté, Pán Ježíš přišel duchu svatby, není to tak? Pán Ježíš byl mezi lidmi, pán Ježíš chodil na svatby, pán Ježíš se radoval a veselil s lidmi. Není to tak? Pán, pán Ježíš v kontrastu vůči Janovi je jako světlo nebo jako den vůči noci. Je to jako svatba vůči pohřbu. Pán Ježíš nosil běžné oblečení místo velbloudí kůže, bydlel mezi li, s lidmi a bydlel s lidmi, namísto toho, aby bydlel v pustině, jedl a pil, tak jako všichni kolem ne, že se opíjel, nebo že se přežíral, ale, ale jedl a a, když byl na svatbě, tak si, tak si dopřál to dobré jídlo k boží slávě, které tam bylo, místo toho, aby jedl kobelky, nějaké pražené s medem divokých včel, stýkal se s lidmi, na místo toho, aby zůstával v pustině, socioval, socializoval se, byl na svatbách, byl na banketech, byl na oslavách a jaká byla jejich reakce. Jaká byla reakce lidí, jaká byla reakce té generace, toho pokolení, které bylo kolem, Přivítali ho s otevřenou náručí, protože toto je na co čekali. Ho. my, nechceme, my nechceme pohřeb, my chceme svatbu a jak tady konečně svatba, tak my tě přijímáme, Ježíši? Ne? Stejně jako nepřijali Jana, tak nepřijali ani Ježíše, že? A říkali, hle, člověk žrout a pijan, přítel celníku a hříšníků. Jinými slovy říkají, podívejte se na Ježíše. Ten, který se obžírá. Ten, který se opíjí. Ten, který se stýká s říšníky a, a, když čtete mezi řádky, tak to, co říkáme, je ten, který žije stejně jako hříšníci. Proč bychom ho poslouchali? Nějakého opilce, který se stýká s prostitutkami a kdo ví, co s ním dělá. A samozřejmě nic nebylo vzdálenější o pravdě, že? Nikdo nikdy nežil tak svatě jako pán Ježíš. Ani největší Ježíšoví nepřátelé neměli jednu jedinou věc hříšnou, kterou by mohli Ježíšovi vyčíst. A proto hledali falešné svědky, když ho chtěli na konci jeho života ukřižovat a odsoudit. Že? Protože se nenašli ani dva lidé, kteří by vypověděli stejně o jedné hříšné věci, která by se snad někdy mohla stát v Ježíšově životě. Nikdo nikdy nezapsal sám sebe víc než pán Ježíš, ale to těm lidem, kteří byli kolem, bylo naprosto jedno. Bylo jim jedno, že Ježíš nikdy nezřešil, bylo jim jedno, že ani Ježíšovi nepřátelé neměli vůči Ježíšovi co říct, co namítnout, bylo jim úplně jedno, že jejich tvrzení jsou naprosto sesná, naprosto bláznivá, naprosto neodpovídající realitě, naprosto smyšlená, naprosto vycucaná z prstu. To, co bylo důležité, je, že díky těmto svým výmluvám se nemuseli Ježíšem zaobírat. nic jim nebylo dost dobré. Janem nebyl dost dobrý a mohli na něm najít nějakou špínu a proto se s ním nemuseli zaobírat. Na Ježíšovi mohli najít nějakou špínu formou lži, že o něm lhali a žalhali o Janovi a nemuseli se s ním zaobírat a mohli dál jednat tak, jak chtěli sami jednat. Byly jako rozmazlené, pyšné děti na tržišti, kterým se jejich kamarádi snaží říct, pojďte s námi hrát na svatbu, pojďme s námi hrát na pořeb. A oni jenom říkají, nám není nic dost dobré. A jestli máte takové kamarády, tak víte, jak je to drásající, že nic jim není dost dobré. A tohle to je, co někteří lidé udělali s Ježíšem a možná dnešního rána, možná i mezi vámi dětmi, to je, jak někteří z vás reagujete na Krista. I dnes lidé hledají nejrůznější výmluvy jenom proto, aby nemuseli přistoupit na boží podmínky. Není to tak? Neznáte to i ve vaší vlastní rodině, mezi vašimi vlastními přáteli, mezi kolegy v práci? Nic jim není dost dobré. Nechtějí se odvrátit od svých hříchů a, a jaké jsou jejich důvody? Protože církev je plná pokrytců. Uh, ano, ale jak to mění to, že Ježíš je synem božím? Jak to mění to, že Ježíš je stvořitelem světa? A jak to mění to, že pokud neuvěříte v Krista, tak zemřete ve svých říších? Ano, v církvi je spousta říšníků, Mezi nimiž já jsem prvním, a každý jeden z vás jsme hříšníky, ale, ale to nic se mění na těch pravdách, které Pán Ježíš káže. A neodvrátí se od svých hříchů. Proč? Protože církev vybírá peníze a protože církev používá ty peníze chybným způsobem. Ano, na některých místech, ně, některé některá organizace, které se nazývají církví, které vůbec církví Pána Ježíše nejsou, vybírají spoustu peněz a používají naprosto chybným způsobem. A to nic nemění napravdě o tom, kdo je Bůh a kdo jsme my a co je naším největším problémem a jak můžeme být zachráněni. Není to tak? Výmluva někoho dalšího bude. Moji rodiče chodili do kostela, ale pak se stejně rozvedli. Ale co to mění na skutečnosti toho, že Kristus je spasitelem světa? Někdo jiný bude mít výmluvu typu, moje babička mě nutila chodit do kostela a stejnak vždycky byla ošklivá jak noc na mého dědečka. To jsou ty křesťané, to jak vypadá křesťanský život? Ne, to není, jak vypadá křesťanský život. Možná, možná, babička nebyla skutečným křesťanem, možná babička skutečně neznala Pána Ježíše Krista, možná život babičky nebyl skutečně proměněným Kristem, jenom, jenom se nazývala křesťanem. Žali v dnešní době spousta lidí má výmluvy proto aby mohla říct, že Ježíš není dost dobrým. A to otázka dnešního rána, možná i pro některé z vás je, zda možná i vy nejste jako tyto děti na tržišti. Zda možná i vy neslyšíte svědectví Jana křtítela, svědectví Jana Pána Ježíše Krista a nejste stejné jako tyto děti na tržišti, nejste stejní jako dáv, který je kolem Pána Ježíše. Jejíž reakce je, nám není nic dost dobré. A přichází lidé a říkají, kdyby se dnes Ježíš zjevil, kdyby Ježíš dnes dělal zázraky, kdyby Ježíš dnes udělal tady to, kdyby Ježíš zachránil mojí, mého tatínka z těžké nemoci, potom bych uvěřil. A přátelé, skutečnost je taková, že tito lidé žili před dvěma tisíci lety a i když pán Ježíš dělal všechny zázraky, které dělal, tak mu stejně neuvěřili a vaše situace by byla úplně stejná. Váš problém není, že potřebujete vidět zázraky, váš problém není, že potřebujete vidět Krista mezi vámi, Váš problém je zatvrzenost srdce, pícha, duchovní pícha, ze které potřebujete činit pokání, odvrátit se od ní, poprosit Pána Boha o odpuštění a uvěřit Božímu svědectví, které dnešního dne vydává skrze své svaté slovo. Pán Ježíš zakončuje tento první bod tím, že dodává, moudrost je ospravedlněna svými dětmi. Vidíte to v tom textu? Moudrost je ospravedlněna svými dětmi. Lidé hledají výmluvy, proč neposlechnout boží svědectví o Kristu, ale Pán Ježíš říká, pravda bude na konci ospravlněna. Pravda bude na konci zjevena. Moudrost je ospravlněna svými dětmi. To ovoce proměněných lidí. A to, to, jak, to, jak budou vypadat životy proměněných lidí, bude zjevné, bude do očí býcí všem těm, kterým Ježíš nebyl dost dobrým. Tak ta otázka je, pro vás, kteří jste v Kristu, co to znamená dnešního rána pro vás? Jak to můžeme aplikovat, jak to můžeme použít v našem životě? Co, co by byla nějaký způsob, jak vzít tento text a, a zamyslet se nad tím, pane Bože, co to znamená pro mě? My víme, co to znamenalo pro Krista, my víme, co to znamenalo pro lidi, kteří byli kolem něj, ale, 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 ale jak na základě tohoto textu může být i můj život proměněn? Dvě věci, první z nich. Pán Bůh dává různé služebníky k tomu, aby zasáhly různé lidi. Není to tak? Když se podíváte na Jana a na jeho způsob života, na jeho způsob kázání a na to, jaké lidi on zasáhl, a pak se podíváte na Pána Ježíše Krista, na jeho způsob života, na jeho způsob kázání, když to kázání je stejné, tak zde jsou dva rozdílní muži, dvě rozdílné formy a dvě rozdílné možná skupiny lidí, které zasahují a tam, kde... My možná bychom rádi řekli, o, tento služebník je lepší a tam ten služebník je horší. My si potřebujeme dnešního rána uvědomit, ne, pán Bůh dává různé služebníky, kteří káží různým způsobem, proto aby zasáhli stejným evangeliem a stejnou zprávou různé skupiny lidí. To, je jeden učedník synem hromu, jako byl Jakub a Jan, to, že druhý učedník synem utěšení, jako byl Barnaváš, neznamená, že jeden je lepší a druhý je horší. My potřebujeme být vděční za všechny služebníky boží, kteří káží boží evangelium, i když, když to možná dělají uh, ne, tak, ne tak hromově, ne tak bouřlivě, jako někdo jiný. A my, my nemůžeme být vděčními pouze za ty, kteří přicházejí v duchu svatby a, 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 a hněvat se na ty, kteří možná přichází a nám se to zdá, jak, jako by přicházeli v duchu, v duchu v pořbu, protože káží stejné evangelium, káží stejného Krista a Pán Bůh si používá různé osobnosti a různé způsoby komunikace, když káží to stejné biblické evangelium, k tomu, aby zasáhl různé lidi. Tak my chceme být vděční a musíme být vděční za oba. Ta druhá věc, která možná může být součástí dnešní aplikace i pro vás, kteří jste v Kristu, je... Zamyslet se na otázku, jestli možná i ve vašich životech nejsou místa a nejsou oblasti, ve kterých i vy hledáte výmluvy. Jen proto, abyste mohli dál žít, tak jak uznáte vy za vhodné. Ve kterých věcech máte možná i vy mnoho důvodů, proč to tak nejde. A proč to vlastně není takový problém než abyste podřídili tu nebo danou věc ve vašem životě a duši to cokoliv, pravdě božího slova. A tak ti, kterým není nic do dobré, nejsou jedinými, které v našem dnešním textu vidíme. Že za druhé jsou zde také ti, kterým je všechno jedno. A to je druhý bod dnešního kázání. Ty, ti, kterým je všechno jedno. Všimněte si ve 20. verši, Páne Žíž pokračuje dál. A my čteme slovy Matouše. Tehdy začal Ježíš kárat města, ve kterých se stalo nejvíc jeho mocných činů, že nečinila pokání. A tak mírné napomenutí, které bylo formou porobenství vůči davu, který stojí kolem, nyní přichází nebo přechází do daleko tvrdšího napomenutí, Napomenutí lhostejnosti. A ti, kterým je všechno jedno, jsou ti, kteří jsou lhostejnými, není to tak? A pán Ježíš používá tato velice tvrdá slova. Běda tobě, Chorazin, a běda tobě, Becajdo. A samozřejmě je to napomenutí lidí, kteří v těchto městech žili. Že? Pán Ježíš nenapomíná budovy, Pán Ježíš nenapomíná stromy, Pán Ježíš nenapomíná ulice, protože ulice a domy ani stromy na Ježíše nereagovaly. Ale když pán Ježíš říká, běra tobě Chorazin, což je město, a Becaido, což je další město, tak mluví o lidech, který v nich žili. A napomíná tyto lidi, protože jim se dostalo nejasnějšího božího svědectví. Zažili nejvíce Ježíšových mocných činů. Dostali největší milost, dostali největší zjevení, dostali to největší svědectví a co? A i přesto nečinili pokání, i přesto se neodvrátili od svých hříchů. A proto jim Pán Ježíš říká: Běda vám! A je to forma prokletí. Je to zaslíbení zkázy. Je to zaslíbení neodvratitelného božího soudu. A skutečně, kdybyste dnes do těchto měst přišli, tak najdete jenom ruiny. Ale to běra vám se netýká pouze zkázy budov, ale hlavně zkázy a hlavně zavržení a hlavně odsouzení lidí a lidských duší, kteří v tomto městě nebo v těchto městech žili. Proč? Protože byli lohostejnými. Pán Ježíš přišel, aby jim požehnal. Pán Ježíš přišel a kázal. Pán Ježíš přišel a uzdravoval. Pán Ježíš přišel a svědčil. Pán Ježíš přišel a dělal mnoho zázraků uprostředních, ale jim to bylo jedno, byli lhostejnými, odmítali ho a proto přichází prokletí. Proč běda? Proč tak závažné prokletí? Jste odsouzeni na věčnost do pekel. To je to, co pán Ježíš říká. Proč tak závažné a tvrdé prokletí? Proč tak závažný a tvrdý soud? 21. verš nám dává odpověď. Protože kdyby se v Týru a Sidonu staly ty mocné činy, které se staly ve vás, dávno by v žíni a popelu učinili pokání. Mladí muži, mladé ženy, holky, slečny, tady co potřebujete chápat o tom, co pán Ježíš říká. Chorazin a Betsaida, stejně jako za malou chvíli Kafarnaum, jsou žirovská města v Galileji, že? Možná jste někdy viděli mapu Izraele, kdybyste vzali vaši Biblii, jestli máte, a šli úplně do zádu, tak zjistíte, že v zádu máte černobílé mapy. Kdybyste si našli mapu z doby Pána Ježíše Krista, tak byste viděli tu oblast, ve které Ježíš žil a uviděli byste nahoře Galilejské nebo Genezarecké jezero, uviděli byste řeku, která vede dolů, řeku Jordán, dole byste uviděli mrtvé moře a nahoře kolem, té, kolem, toho Galilejského jezera byste uviděli Galileju, to je, kde Pán Ježíš dělal nejvíce ze svých zázraků, to je, kde Pán Ježíš dlouho bydlel, kde Páne Ježíš nejvíce sloužil, to jsou žirovská města na severním pobřeží Galilejského jezera. Když potom pán Ježíš v tomto 21. verši mluví o Týru a Sidonu, tak nemluví o žirovských městech, ale mluví o pohanských městech Féničanů. A kdybyste, kdybyste od toho Galilejského jezera z mého pohledu šli trochu doleva nahoru, tak byste uviděli pobřeží Středozemního moře. A možná tam někde v mapě... Uh, misijních cest a poštola Pavla, byste viděli právě Týr a Sidon, jak jsou na pobřeží středozemního moře. To znamená, to jsou tam města, jenom abyste trochu rozuměli, o čem pán Ježíš mluví, ale zatímco ta židovská města, Betsaida a Chorazim a Kafarnau, nežili nemorálně, nedělali nějaké velké hříchy, tak ten Týr a Sidon byly velice, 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 velice hříšnými městy. A vy určitě víte proč, když přemýšlíte o tom, jak to fungovalo před dvěma tisíci lety, že? Když máte přístavní město, kdo do něj jezdí? Kdo, do, kdo jezdí do přístavních měst, kde máte veliký přístav? Námořníci, že? Je, jaký jsou námořníci? Morální nebo nemorální? A co udělají námořníci, když přijedou do přístavního města, kde budou trávit týden nebo měsíc nebo tři měsíci, protože tam musí přezimovat? Co tam budou dělat daleko od své ženy, daleko od své rodiny, v místě, kde je nikdo nevidí. Že hříšníci, kteří hledají zábavu v radostech tohoto světa, v nemorálnostech tohoto světa, ať už je to obžarství, ať už je to opelství, ať už jsou to nejrůznější nemorální aktivity, to už jsou ta města, o kterých pán Ježíš mluví, Týr a Sidon. Nejenom to byla to města plná modloslužby. Byla to města, kde se uctíval bál. Byla to města, která byly nepřátelská vůči židovskému národu, protože tito féničané, kteří v nich žili, chodili a lovili židy a prodávali je do otroctví. Že? Možná si pamatujete na to, že v minulosti lidé jezdili do Afriky a chytali tam, chytali tam lidi, kteří měli tmavší pokožku než my a, a vozili je do otroctví, prodávali je do otroctví. To je to, co dělali féničané, z Židy, lovili je, chytali je. A tak byli velikými, velikými nepřáteli židovského národa, byli velice nemorální, byli velice hříšní, velice pišní, velice zvrácení a byli v té Galileji známí jako jedinečný příklad hříšnosti. A tak o tom přemýšlejte. Pán Ježíš říká Izraelcům v Galileji. Izraelcům, kterým pán Bůh dal svůj zákon, Izraelcům, kteří jsou součástí božího vyvoleného národa. Izraelcům, kteří, když je porovnáte s Féničany, tak nežijí nemorálně. Každý má svou manželku a její věrný, nezabíjí, nekradou, že jsou morálními, dobrými, náboženskými lidmi. A pán Ježíš je porovnává s těmi nejhoršími říšníky, který v jejich době žili, kteří byli v Týru a Sidonu, a nejenom, že je porovnává, pán Ježíš jim říká, vy z Galileje jste horšími než Feničané z Týru a Sidonu. Proč? Protože vy jste lhostejnými vůči božím svědectvím. Protože vám je naprosto jedno, co já jsem mezi vámi vykonal. Rozumíte tomu? Kdybych se vás dnes na začátku kázání zeptal, pro koho je připravená nejhorší část pekla. A všechny části v pekle jsou hrozné. Všechny části v pekle jsou šílené. Všechny části v pekle jsou nepopsatelné. Ale kdybych se vás dnes ráno zeptal, komu je vyhrazeno nejhorší, nejpálivější, nejtěžší místo v pekle, jaká by byla vaše odpověď? Hitler? Stalin, ten člověk, který před deseti lety zabil někde v Norsku 70 studentů na tom ostrově, pamatujete? A teď, teď prosí o to, aby ho předčasně propustili? Kdo by vás napadl? Feničané z Týru a Sidonu? Pane Žíž říká Becajdo a Chorazin. Vám bude v den soudu hůře než Týru a Sidonu. Proč? Protože je něco daleko horšího než nemorálnost. A to je lhostejnost vůči Božímu svědectví o tom, že Ježíš Kristus je jediná cesta do nebe. Že Ježíš Kristus je jediná cesta k tomu, abychom mohli být s naším nebeským mocem. Že Ježíš Kristus je tím jediným prostředníkem mezi svatým Bohem a hříšníky, jako jste vy a já. Lhostejnost vůči Ježíši Kristu je daleko horší než nemorálnost féničanů v Týru a Sidonu. Pane Ježíš to vyjadřuje říká to velice jasně. Vy jste lhostejnými, zatímco Týr a Sidon už by dávno v žíni a popelu učinili skutečné pokání. Už by dávno roztrhli svá rucha, už by dávno sypali popel na svou hlavu, což by bylo vyjádřením jejich pokorného, upřímného odvrácení se od svého hříchu. I ty pohané by rozpoznali, že ty zázraky, které mezi vámi konám, jsou zázraky, které dosvědčují mé mesiářství, Mé božství, mou moc a odvrátili by se od svých hříchů. Pán Ježíš říká těmto Galilejcům, že se chovají jako lidé, které Pán Ježíš popisuje v Matoušovi 22. kapitole. A nemusíte tam nestovat, já ty verše pro vás nemám, ale ale kdybyste se tam podívali třeba doma, tak uvidíte, že král zval na hostinu, že? Král vyslal své poddané a vyslali, aby pozvali nejrůznější lidi na hostinu. A jaká byla reakce některých z nich? K Matoušovi 22. kapitole, 2. veršu, my vidíme lidé, lidi, kteří nechtěli přijít. Byli pozváni, ale nechtěli přijít. Bylo jim to jedno, byli lhostejnými. A v pátém verši vidíme, že jsou pozváni znova a pán Ježíš u Matouše 22.5 říká, ale oni nedbali a odešli jeden na své pole, jiný za svým obchodem. Je zde král, který je zve na svatbu, je zde král, který je zve do svého království a oni nad tím mávli rukou a řekli, nám to není dost dobré, nám je to úplně jedno, my si jdeme za naším vlastním biznesem, my s tebou nechceme mít nic společného. A to, jaký je postoj jejich srdce, a pán Ježíš dodává, pravím vám, Týru a Sidonu bude v den soudu snesitelněji než vám. A přátelé, dávejte dobrý pozor. Každý jeden člověk, který se nepodřídil Kristu, každý jeden člověk, který byl lhostejný vůči těm věcem, o kterých mluvíme i dnešního rána, bude odsouzen. Vy, kteří jste lhostejnými vůči Božímu svědectví, stejně tak jako nemorální féničané, všichni budou odsouzeni. A všichni skončí v pekle. Ale v den soudu velkého božího bílého trůnu bude trest vás, kteří jste lhostejnými, ale možná morálními, daleko horší, než trest, který má pán Bůh připraven pouze pro nemorální. A pouze pro Hitlery, a pouze pro Staliny. A pouze pro matkovrahy a covrahy. Těm, kteří měli Krista mezi sebou, těm, kteří slyšeli o Kristu, těm, kteří viděli Boží zázraky. A v určitém smyslu to jste vy dnešního rána. Protože v určitém smyslu i Kristus je přítomný mezi vámi dnešního rána. I vám je svědčeno Božím slovem o Pánu Ježíši Kristu, o jeho zázracích, o jeho charakteru, o tom, za koho se prohlašoval, stejným způsobem jako lidem v Galileji před dvěma tisíci lety. Celé peklo je hrozné, ale některé jeho části jsou horší. A stejně tvrdá slova má pán Ježíš pro kafarnou. krásné město Kafarnau, to jedinečné město Kafarnau, stejně tvrdá slova má pán Ježíš pro něj. Podívejte se do 23. a 24. verše. Pán Ježíš, slovo, pán Ježíš říká, a ty Kafarnau, budeš snad vyvýšeno do nebe, až do podsvětí budeš strženo. Neboť kdyby, soromně, neboť kdyby se v soromně staly mocné činy, které se staly v tobě, zůstala by až do dnešního dne. Ale pravím vám, že soromské zemi bude v den soudu snesitelněji nežli tobě. A jenom poznámka pod čarou, protože i v dnešní době mnoho našich liberálních přátel, kteří se nazývají křesťany, by řeklo, že soroma nikdy neexistovala, že soroma nikdy nebyla, případně, že hřích soromy nebyl takový, jaký si dneska představujeme. Co si myslíte na základě těchto veršů, co si pán Ježíš myslel o historicitě soromské země? Jaký byl názor božího syna ohledně Sodomy, nepotřebujeme žádné jiné svědectví než 23. a 24. verze. Ale tady je, co pán Ježíš říká v těchto dvou Kafarnou mělo nejvíce viny ze všech. Kafarnou mělo nejvíce viny ze všech. Protože Kafarnou bylo vrcholem lhostejnosti. Měli pána Ježíše mezi sebou, kdy se zde usídlil na nějakou dobu, další dobu, při své galilejské službě. Lidé zde Ježíše a jeho učeníky dobře znali, on s nimi bydlel, oni ho viděli, jak přichází a odchází, jedli s ním, trávili s ním čas, mluvili s ním, Pán Ježíš kázal v jejich synagoze, vyučoval na jejich silnicích, zástupy i z Kafarnau s ním chodili, mluvili s ním, viděli ho, znali ho, znali jeho život, znali jeho charakter, Pět z deseti zázraků v Matoušovi 8. a 9. kapitole se odehrálo právě v Kafarnau. Lidé z Kafarnau dosvědčovali následujícím věcem. Uzdravení setníkova sluhy. O tom se píše v Matouši 8. kapitole 5. verši. Uzdravení syna královského úředníka. O tom píše Jan ve 4.46. 4, 4, 4, 4, Uzdravení Petrovi tchýně z Marka 1, 30. Uzdravení ochrnutého nalížku, kterého snížili k Ježíšovi skrze tu střechu. Pamatujete, když rozebrali střechu, aby mohli toho ochrnutého snížit k pánu Ježíši? V Matoušovi 9.1. Uzdravení člověka s nečistým duchem v synagóze, Marek 1.21. Uzdravení ženy, která měla 12 let krvotok, Marek 5.21. Zkříšení dcery Jajerovi ze smrti, když byla mrtvá a pán Ježíš přišel do domu Jajera a přišel k ní a řekl, Řekl jí, aby, aby vstala, aby byla vzkříšená, aby o, ožila a vrátili jí život. Marek 521: uzdravení dvou slepců, uzdravení dalších posedlých, kteří byli posedlí démony. Přátelé, Kafarnau mělo největší možné svědectví. Mělo Ježíše a jeho učeníky mezi sebou. Mělo Ježíšovo vyučování, mělo Ježíšovo kázání. A mělo nejvíce ze všech zázraků ze všech ostatních měst. A přesto nečinili pokání. Přesto se nepokořili. Přesto byli i nadále lhostejnými. A proto místo toho, aby byli vyvýšeni až do nebe, budou strženi až do podsvětí, až do pekel. A v den božího soudu budou shledáni vinnými a naprosto bez výmluvy. A tak přemýšlejte o tom, co pán Ježíš Kristus říká a už končíme. Kdyby se všechny tyto věci, které jsem právě vyjmenoval, odehrály v Sodomě, tak by Sodoma zůstala do dnešního dne. A Sodoma byla hodně hříšným městem, není to tak? Pán Ježíš bere za příklad starozákonní město, které je synonymem hříšnosti, které je synonymem zvrácenosti, které je symbolem sexuální perverze a totální spoury proti pánu bohu Nečteme v Bibli o mnoha městech jejich hřích by byl tak do nebe volající že bůh by sám je trestal tím že se sešel se oheň a síru a srovnal jejich město se všemi kteří v něm žili spolu se zemí není to tak o, o, o kterých dalších městech víte že by pán Bůh tímto způsobem jednal, která by byla zaznamenána v písmu. Soroma byla vrcholem hříšnosti a pán Ježíš říká, kdyby se v nich událi, všechny ty věci, které se dějí v Kafarnau, zůstala by dodnes, protože by činili pokání. Nebyli by lhostejnými, jako jste lhostejnými vy. Bylo to skutečné město, jejich hřích byl skutečným hříchem, odehrál se na nich skutečný boží soud, bylo to město, které bylo tak říšné, že se v něm nenašlo ani pět spravedlivých, pro kterých by Bůh, pro který by pán Bůh toto město zachránil. přesto pán Ježíš říká, že Kafarnau na tom bude daleko, daleko, daleko hůře v den soudu. Opět pro jejich hlostejnost. Tak já doufám, že i toho dnešního rána vy, ať už jste děti, nebo mladí dospělí, nebo dospělí, vidíte, jak ohromnou závažnost nebo jak ohromným problémem je právě lhostejnost vůči Kristu a vůči Božímu svědectví. A tak mi dovolte jednu z posledních otázek dnešního rána. Je možné, že i mezi vámi, kteří jste zde na tomto místě, jsou někteří z vás lhostejní vůči svědectví o Pánu Ježíši Kristu? Je možné, že i v našich rodinách, mezi našimi dětmi, tak jak se scházíme na tomto místě a, a slyšíme týden za týdnem z listu Filipským, z prvního Petrova, z Matouše, od nejrůznějších kazatelů o boží dobrotě, o Kristově božství, o Kristově milosti, že možná v našich rodinách jsme lhostejnými. Drazí přátelé, pokud pán Bůh neušetřil Kafarnau kvůli jejich lhostejnosti, pokud pán Bůh neušetřil toto město kvůli jejich nezájmu o svědectví, která jim byla dána, kvůli jejich nezájmu o Pána Ježíše Krista, který mezi nimi přebýval, kvůli jejich nezájmu o zázraky, které znovu a znovu dosvědčovaly Kristovo božství, pokud pán Bůh neušetřil toto vzácné město, které bylo zajisté, Blízké jeho srdci. Potom neušetří ani lhostejné 21. století. Sodoma i Kafarnau jsou velice jasným svědectvím, že Pán Bůh soudí nemorálnost. A že také Pán Bůh soudí lhostejnost morálních lidí. A jejich soud bude horší než těch nemorálních. Jak to vyjádřil jeden kazatel, proto abyste skončili v pekle? Nemusíte udělat vůbec nic. Věděli jste to? Proto, abyste skončili v pekle, nemusíte udělat dnešního rána vůbec nic. Můžete znovu odejít z tohoto místa, můžete znovu mámnout rukou nad tím, co slyšíte, můžete znovu mít spoustu výmluv pro to, proč to není pravda a proč dneska ne, a proč to tak není a proč věci jsou úplně jinak můžete jenom jednoduše dál pokračovat s třem hlav na té cestě, na které jste od svého narození. Proto, abyste skončili v pekle, nemusíte udělat vůbec nic. Pokud ale chcete být usmíření s Bohem, pokud chcete věčný život, pokud chcete, aby Bůh odpustil vaše říky, potom ale dnešního rána potřebujete vejít těsnou branou. A vejít těsnou branou znamená, že si s boží milostí uvědomíte svůj hřích. Poprosíte Pána Boha o jeho odpuštění a vložíte svou naději na věčnou záchranu v to, co vykonal Pán Ježíš Kristus. A pro ty z vás, kteří v Kristu jste dnešního rána, vy, kterým se dostalo více poznání, vy, kterým je svěřeno více věcí, vy, kteří máte více příležitostí, vy, kteří víte lépe, jak máte žít, vy, kteří víte, jak máte dělat to, co máte dělat k boží slávě. Já bych si dovolil říct, že i pro vás platí dnešního rána určitým způsobem, že v určitém smyslu i vy budete přísně souzeni. Není to tak? Těm, kterým se dostalo většího poznání, těm, kterým se dostalo větší milosti, i od nich bude více požadováno. My nebudeme souzeni pro naše spasení, protože naše spasení je zajištěno v Kristu, ale pokud se nám dostalo více Biblií a více knih teologických a více lepšího kázání a máme internet a můžeme poslouchat na Spotify a můžeme poslouchat kazatele z celého světa a můžeme číst kázání a, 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 a o křesťanském životě knihy, rok staré, stolet staré, pokud máme možnost být na jednom místě, pokud máme možnost růst Pánu Ježíši Kristu, pokud nám Pán Bůh dává tolik a tolik a tolik a tolik milosti, proč si myslíte, že jako křesťané byste nebyli přísněji souzeni než křesťané, kterým Pán Bůh tolik milosti nedal? Proč si myslíte, že Pán Bůh, když vás bude volat k vykazatelnosti ve vašem správcoství, by vás nevolal k větší vykazatelnosti, protože vám dal daleko více milosti. Tak přemýšlejte o všech těch věcech, které vám Pán Bůh dává. O všech těch možnostech, které máte, o všech těch milosti, které vám svěřena, která se nedostala lidem v 15. století a v 16. století. A jak s ní nakládáte. Možná i v tomto smyslu nebuďte lhostejnými, ale buďte dobrými správci. Všech těch věcí, které vám pán Bůh svěřil. Použijte je k Boží slávě. Abyste jednoho dne, až budete stát před Pánem Bohem, mohli slyšet: vejdi v milost svého pána dobrý a věrný služebníků. Pane Bože, my vyznáváme, že sami ze své síly na to nemáme. Víme, že je to naše zodpovědnost, ale víme, že ji můžeme naplnit pouze ve tvé síle a ve tvé moci a tak tě prosíme o, to, aby si nám pomáhal. Hospodine, pane Bože Otče, prosíme tě za nemocné i z našeho sboru. Prosíme tě za to, aby jsi je posílil tento týden, aby si je uzdravil, abychom se příští týden mohli sejít v plném počtu. Děkujeme za to, že i tyto různé těžkosti, které nás potkávají, jsou pod tvou svrchovanou nadvládou a že všechny věci napomáhají dobrému těm, kteří tě milují. Takže prosíme tě za ty mezi námi, možná i v našich rodinách, kteří nejsou znovu zrozeni. Prosíme tě, Bože, o to, aby si se nad nimi smiloval a dal jim duchovní zdraví. Prosíme tě o to, aby si otevřeli jejich srdce k slyšení Evangelia. Dal jim dar víry a dar pokání. Prosíme tě o to, aby si je znovu zrodil. Bože, prosíme tě i za zbory tady v Čechách a na Slovensku, které káží tvé evangelium, aby si posilovali jejich starší, aby si posiloval je jako tělo Krista, aby tak mohli být věrnými, aby mohli evangelizovat aby mohli zasáhnout tuto zemi tvým evangeliem. Prosíme tě, Bože, o to, aby v tom čase, který máme, jsme dělali to, co dělat máme. Jsme pokání z našich hříchů a, a, a kázali evangelium a učeníkovali ty, kteří ti patří. Bože, prosíme tě dnešního rána za naši vládu, aby si dával moudrost. Děkujeme za to, že můžeme žít v České republice. Děkujeme za tvoji milosti v tom, že i v této zemi. Ještě mnoho lidí, kteří z tvé milosti mohou používat zdravý selský rozum. Když se podíváme na některé ty věci, které se dějí i zde v Evropě, nebo pořád ještě i ve světě, tak vidíme, jak, jak těžké by to mohlo být, a tak jsme vděčnými za to, že můžeme být právě v, Česk v Čechách. A tak Bože, prosíme tě i za ty země, kde ta situace je daleko náročnější, kde vlády zneužívají daleko více své postavení aby jsi byl milosti v církvi, aby si jim dával moudrost, aby jsi je chránil, aby se mohli scházet ke tvé slávě, aby tě mohli svobodně uctívat, aby si posílili jejich ducha, byl s nimi a provázeli. Bože, děkujeme za to, že jsme mohli dnešního rána slyšet svého slova a prosíme tě o to, aby si nyní své slovo vzal a svým slovem a svým duchem svatým nás proměnil.